No. Ahoj, vítám vás do nového videa. Dneska budu natáčet, nevím. Možná budu natáčet Minecrafting. Dejte tady 5 lajků, ale zvonečku dejte 6 lajků. Jdem na to hrát. Zahrajem si dneska asi tohle, nevím. Jo, zahrajem. Bude to mám. Víme co, jak je takový. Víte, dejte propisku vidějka. Klidně můžete tam dát gamer. Gamer je lepší a pište. Gamer lepší není. Napište to. Kdo to napište? Kdo to napíše? A můžete klidně to.
shout, here I come.